jdeme na to. Tak jo. Jako první tak mám tady tu poukázku do Vaňkovky. Potom tu Sky High řasenku. Všechny tady z těchto věcí jsem si přála, takže to nebudu úplně u všeho říkat, takže tak. Potom tady tohle SPF od téhle korejské značky, abych to vystavila špatně. A vypadá to teda takhle, tak. Protože takhle to vypadá. Potom tohle jsou od Janeiro 48, tady tu velkou verzi. A tady tohle Victoria's Secret voňavku vanilkovou. Když tak že se nedívám do kamery, protože mě to irituje strašně. Potom ten Monday šampon a kondicionér, jo. A pak jsem dostala tadáš prostě kelímek, tam si mega přála. Já už jsem ho teda používala, že jsem to prostě nevydržela. Byly tam teda k tomu nějaké nálepky. Prostě kartička, takže tak. No, tak jsem dostala lampu na nehty, což už jsem fakt potřebovala. Potom tady prostě sadu gel laků nějakých a protože já mám samozřejmě třeba jen 2, takže mám v tom nějaký tady potřeby a je obecně na to. Že já jsem doteď používala na nehty jenom ty klasické potřeby prostě z drogérky. Což samozřejmě nějak extrémně nevadilo. No a teď tady máme oblečení. Tak jako klasika Nike ponožkem, tady jde na ukázku, kdyby někdo neviděl, jak to vypadá. Jo, ano, jsou nepoužitý, já jsem jenom to rozbalila. Potom tyhle nové Nike Pro. Klasicky se mi vydřela díra v koleni, takže se bude hodit. A pak tu Nike mikinku. Jako poslední tu mikinu, to už mám na sobě, je to prostě z kroužku takový jakože merch, a takže tak. Potom jsem dostala rušivý župánek se srdíčkama. Ano, já vím, no koment. Jo, teda ty věci na natáčení, tak jsem dostala mikrofonky. Jsem dostala od tačky ten skin Sabriny Carpenter ve Fortniteu a pak jsem dostala od Sofie, jsem dostala tady ten skin Miri, protože ona má Zoe a Lily má Rumi, tak abychom měli prostě trojička. Takže, abych to upřesnila, tak jsem pak ještě dostala stativ na mobil, prostě teďka v tom mám ten mobil, takže ho nebudu ukazovat, ale to už bude všechno z toho haulu, takže doufám, že se vám to líbilo a u nějakého dalšího videjka, takže bye! Čejko brýličky, dneska tady máme haul z Vánoc. Jako první určitě ukážu tady ten mikrofon, pak jsem dostala penízky. Teď ještě ukážu peníze od mamky v velice propy obálce. Jsem dostala tady tuhle sadu, konkrétně nevím, na co je. A pak jsem k tomu dostala tady tohle před nebo pofoukání, abyste neměli zničený vlasy. Takže když jsme u toho fénování, tak jsem dostala tady ten stylus fén 5 v 1. Pak jsem dostala tady tu růžičkovou sadu. Pak sadu těchto sprchových gelů. Já miluju cokoliv do vany. Pak jsem dostala testy různých parfémů z Notina. To jsou takový jakoby testry. Pak jsem dostala tady tyhle pěnící masky na obličej. A to je prostě taková hydratační maska. A pak tady ty 2 na tělo. K tomu jsem dostala ještě tady tyhle 2 cestovní prostě krémy a vzorky něčeho, což ani nevím, co je. Pak jsem dostala tady tu sůl do vany a tyhle bublinky do vany. Pak jsem dostala sadu bomb do koupele. Jsem dostala tu vánoční sadu. Dostala ještě brusku, kterou jsem jakoby dostala sice dřív, ale jakoby na Vánoce. Pak jsem dostala sadu korejských šampónů a takovýchhle věcí. A pak sadu tady z těch voňavých šampónů. Voní to fakt úžasně. Teď jdeme za mě na nejlepší dárek. A to je Pandora. K tomu přívěsky. Tady tenhle je fakt jako extrémně krásný. Je to prostě mašlička. A tady tenhle on se fakt úplně bliští. A teď jdeme na ten náramek.
Pak jsem ještě dostala tady tu Miku ve Fortniteu a kočičku. Koupila tady to padání a emoty Miku Miku Beam a Miku Miku Uju. A ještě Miku. Tak čauko brejličky. Čauko brýličky, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude o haul, co jsem dostala k Vánocům. Takže, já jsem toho nedostala až tolik, jako první jsem dostala prostě nějaký random pucle. Já jsem chtěla pucle, protože já se někdy strašně nudím, tak si prostě budu skládat pucle i tak. Pak jsem dostala nějakou hru, my máme takovou tu klasickou verzi. A takže jsem dostala nějakou pokročilou, nevím, něco. Jsem od bráchy dostala triko, prostě idokon, prostě triko. Je tam napsaný: bacha, mám šíleného bráchu a nebojím se ho použít. Dobře. Jako další jsem dostala herníček, prostě nějaký hezký. A jako další jsem dostala prostě klasický Nike ponožky. Ponožek nikdy není dost. Já mám, nejsou to zrovna tam ty, ale prostě nenosím jiný ponožky než Nike, protože Nike ponožky jsou nejlepší. Nejlepší. Jsem dostala tahle ty vánoční ponožky se sobíkem. Jako další jsem dostala stabilky, protože jsem prostě chtěla stabilky. Pak jsem dostala náušnice. Akorát je mám v uších, takže já si je vyndám. Povídle. Jako další jsem dostala Nike ledvinku, protože já prostě chodím ven. A já si potřebuji vzít peněženku a mobil. A nebo ještě něco, třeba powerbanku. A já prostě si to nechci vzít do ruky, protože já pak mám plný ruce, takže jsem dostala ledvinku, já jsem si upřála takovou hezkou růžovou. Další jsem dostala Gizu set na vlasy. Je to strašně takový fancy packaging. Jako další jsem dostala Sol de Janeiro set 68. Sol de Janeiro. Což jsem chtěla, ten deodorant, ten jsem si taky koupila k babičce. A takže jako další, což je předposlední věc, pak už bude ta hlavní, jsem si přála Kiko Milano, protože ho má Haďa a ona má jako jiný odstín, ale mě to prostě to strašně dlouho drží, strašně hezky to kreslí a dostala jsem ho. Je to odstín 26 Ibišek. Jako jdeme teďka na tohle hlavní věc. Takže já jsem si měla vybrat model, já jsem si vybrala ten nejnovější, protože to bych nebyla já. A já jsem, jako oni tam měli ten úplně stříbrný, ale mně se zdál moc, takže jsem si vzala tenhle, což je takový světlejší stříbrný a je to strašně hezký, jako mega. Mám tady takovou pretty tapetu a to vážně má jako tu tapetu, jako ten telefon. To má strašně dobrý touchscreen, jakože tohle je vážně dobrý. To byl můj poslední dárek, on je to ale mega tenký. Jako takhle, je to vážně tenký. Zupa. Takže to bylo všecko dnešního videa a pa!